Zdravím všechny, doufám, že se máte krásně. Mě dneska při snídaní napadl jeden tip, který bych vám ráda předala. A to pokud se vám stane, že vás štípne bodavý hmyz, například komár, což se mně bohužel stává často, a dané místo vám oteče, tak stačí přiložit slupkovou banánu na dané místo a nechat to tam dlouhodobě působit. A brzy se dostaví i ty výsledky. Já to mám vyzkoušené, neboť před 2 roky se mi stalo, že mě štípl sem a měl jsem to nateklé, kdyby mě někdo zmlátil, což si myslel i kolega. Ale nebyla to samozřejmě pravda. Použila jsem teda slupku od banánu, držela jsem si na daném místě tu slupku asi 30 minut. A druhý den už to bylo mnohem lepší, takže jsem vypadala jako člověk. No a to tak jako vše, abyste věděli, že i takhle se dá pořešit tenhle problém docela levným způsobem. Zajímalo by mě, zkoušeli jste to, fungovalo vám to, když tak napište do komentáře, budu ráda a mějte se prima a doufám, že nebudete muset tu slupku používat. Mějte se, ahoj.